Pak je tady otázka. Jedině Atilka, ale Atilka nechce takhle brzo, no, tak uvidíme, až budu lítat s pásem 93, jestli mu to bude vadit nebo nebude. A v jakém stavu je teda teďka ta možná odveta s Atilou? Já vůbec nevím. Mně už to začíná být jedno. Já hlavně chci zápasit, já chci vyhrávat a chci dostávat titulové příležitosti. A Atilka až si domluví ty svoje podmínky, jaký chce. Já furt někde něco čtu, že chce, já už nevím, kde je pravda, teď jsem někde četl, že chce dvakrát tolik, než to měl za první zápas. Když jsme za ten první zápas dostali 3 koruny, oni mu dají klidně 3x tolik, než za ten první zápas. Já nevím, kolik chce, jaký chce nesmysl. Já jsem mu to říkal, mně je to úplně jedno. Já si myslím, že ten zápas jsme udělali oba. Jestli Attila půjde za tolik nebo za tolik, já půjdu klidně, já jim je mě to jedno za kolik, ale představuji si, že bychom měli za ten zápas dostat stejně. A tu sumu nechám na oktagonu. Takže tu sumu rozhoduje Attila. U mě to není o penězích. Ať to rozhodne on, za kolik ten zápas bude a jestli bude. A jestli nebude, tak já tady mám plno dalších soupeřů. Na mě se stojí fronta, na mě se stojí celá řada. Takže teďka je to opravdu jenom v rukách Attilky, ať si domluví podmínky s oktagonem. Já jsem Ondrovi řekl, fair play, já nechci o korunu víc, o korunu méně, než dostane Attila. Dejte mi to samé, co dáte jemu, hey we go, já jsem ready. Je mi jedno kdy, letos, za rok, za dva, za tři. Já budu prostě připravený nastupovat zápasy, tak je to jenom v rukách Attily. Pak taky teďka ještě hodně otázek přišlo, ty už to teda zmiňoval na začátku o tom hlavním zápase. Co si myslíš o Kejtovi, jestli má šanci se dostat do UFC, tak teďka porazil Ivana,